večer. Příjemný, krásný dobrý večer vám domů. A dobrý večer i vám tady ve studiu. Je tady opět, co? Kurňa, co to je? Kuba. Čmaňa. Hezký dobrý večer. Tam ta batukáda. Kubo, prosím tě, tak. Ano. Koho tady dneska máme za hosty? Krásné hosty tady máme dneska, víš ano? co? Řeknu ti takovou malou informaci, hezkou. Ano. Všichni naši hosté jsou členové seskupení Československý lev. A to je co? To je co? To je seskupení sportovců, umělců československých. Ano. Oni tak sportují a tím pomáhají lidem. To je hezký. To je hezký. A který první lev je v naší síti? Který první lev? Ano, koho jsme si tady ulovili prvního? Petr Vondráček. Petr Vondráček! Dobrý večer, Ano. dobrý večer. Ahoj, Pavle. Ahoj, ahoj, typický Ahoj, československý lev, sportem k trvalé invaliditě, je to tak? Ano, já jsem hrál tak vehementně za československého lova, že jsem si tady způsobil tohle zranění, takže československý lev mě momentálně nechce, ale hostuju teď za Rakousko-Uhersko, takže je to v pohodě. A v čem hostuješ za Rakousko-Uhersko? V útoku, jako vždycky, já jsem útočník. No ve fotbale, no samozřejmě, ve fotbale. A to se ti stalo kde, Rakousko-Uhersko. prosím tě, tohleto? V Jíčíně vsi u Jíčína, přátelé. Rumcajs mě kopnul do hnáty a křuplo to a bylo A vymalováno. bylo to co to, nepopíli jste trošku náhodou? Ne, vůbec, byl jsem úplně střízlivý a chtěl jsem akorát, vzal jsem si možná trochu větší sousto, než jsem byl schopen spolknout a rozkousat. Chtěl jsem obejít 3 obránce, 3 hráče. 2 zvládnu, samozřejmě v suchém triku, a 3 byli trochu moc. Takže ten třetí tě pěkně přišla. Předně přišla balón, něco, nějaký drn, suchá tráva, co já vím, co to bylo, já si to nepamatuju. Ale především, Peťo, ty jsi skvělý herec, moderátor, muzikant, to je neuvěřitelné, co ty všechno umíš. Já budu chodit častěji, no. No určitě. Prosím tě, já jsem tě viděl teď na jednom koncertu. Ty jsi hrál pro Karla Zicha, jste hráli večer, tadyhle v Praze. Úžasný byl, musím vás pochválit, frontman kapely Lokomotiva. Ano, to je pravda, Petr Pavel Vondráček, tam byl. Ano. Děkuji. My jsme vzpomínali na Karla Zicha, protože 10. června by měl 66. narozeniny, což je takový rock'n'rollový číslo. Tak jsme se na něj zazpomínali, já jsem s ním spolupracoval jako kluk, nějaký duet jsem natočil s Karlem Zichem a tak dál. Tak jsme zazpomínali s Lokomotivou, ty jsi tam přišel a to je dobře, to si dokázal, že máš rád. A ty hraješ na několik nástrojů, ty hraješ na klávesi, ty hraješ na kytaru, i bubny si hrál. Na kytaru jsem se musel naučit, abych mohl zbalit holky u táboráku, protože tam klavír nepřineseš, rozumíš? Jo, to je jasně, to je trošku těžké. To je trochu těžké, takže na kytaru umím tak ty kila takzvané. Ale ty jsi začal už jako mladý, jsi začítal s tatíkem, ne? Vy jste měl jakou kapelu? Prostě můj táta je učitel, můj strejda je inženýr těžkého strojírenství a hutnictví, to už dneska lidi ani neznají, co to je, ale stále to existuje. No a ještě s kamarádem Mítkem Fialou, který je se mnou dneska v Lokomotivě, ten je o 2 roky starší, když nevypadá, tak máme skupinu Lokomotiva. Začali jsme jako malí kluci, v podstatě s tátama a se strejdama, to je pravda. Takže to... No už to vás budete mít 20 let, ne? Výročí. S Lokomotivou jsme ve stejné sestavě 21 let. Jedna Vokobere, to víš? Vokobere. A pořád nás to baví, hrajeme pořád rock'n'roll a věřím tomu, že vyprodáme Strahovský stadion. Já myslím, že vy prodáte autůčko. A možná určitě. Možná autůčko. Autůčko určitě. Možná, ale bude muset zařadit něco možná od bratrů Nedvědů, člověče. Uvidím, no. Myslíš, no, zamyslím se nad tím. No počkej, no ale bratři, nevím, já vím, že ty máš od 5 roku si měl rád Elvise Presleyho. Elvis je moje láska největší. Ano, to mám rád, prostě Elvis je jedinečný, tak král. A ty si taky myslíš, že žije Elvis Presley? Ne, to se nemyslím. Nemyslíš? Ne, že bych mu to nepřál, chraň pánbu. On je 35. ročník, to znamená, že by měl 80. narozeniny letos. Ale já myslím, že on už toho měl tak plný kecky, on nenosil kecky, plný koně třeba, ty bílý s briliantama, že myslím, že to bylo tak akorát a že ta legenda je uzavřená. Že myslím, že to není pravda teda. Ale byl jsem ve státech, ten má tolik faninek ještě, Elvis. V Memphisu jsem byl. Byl jsem se podívat do jeho baráku, všechno jsem to viděl, co jsem znal z novin jenom. A bylo tam fakt stovky jeho faninek, věkový průměr byl sice 80, ale to je jedno. Prostě ty americký babičky ho stále milujou. A ty zkoukal po těch babičkách teda hlavně, jo? Za co mě Teď jsem skoro 40 ještě. A co tam jako všechno je v tom muzeu? Jeho jaké oblečení, tretky, všechno možný, co tam je? On měl třeba, Elvis měl televizní místnost. Kdyby žil, tak se určitě kouká na Kurňa, co to je. A on tam měl třeba Elvis, já nevím, 15 televizí. Všechny měl puštěný najednou, měl takzvaný televizní pokoj. A tam obrovská kožená sedací souprava a tam on trávil většinu času a tam si vodil muzikanty kamarády, co s ním hráli. Když dobře hráli, tak je pozval na skleničku právě do té televizní místnosti a tam pařili. To bych jako taky přivítal, taky bych tam zašel někdy. Bohužel už to nezvládnu. Takže znáš všechny písničky Elvise Presleyho? No všechny ne, on to, ježiš, to jsou stovky, tisíce možná, ale ty klíčový znám, to víš, že jo? Jo, tak já ti poprosím, že bys nakonec nám tady zahrál kytaru. Zase s kytaru sebou? Já mám vždycky sebou kytaru. A kdyby tam potom nějaký Elvis se tady šoupnul nakonec, co říkáš? Hele, jsi pro? že seš to ty, Pavle, samozřejmě, velice úžasně. Petr Vondráček. Petr Vondráček, počkej, ještě nechoď. Jo, ještě nejdu. Ještě nechoď.
Jakýho máš poradce? Koho jsi vzal s sebou? Poradce. Já mám poradce, to je takový sympatický, velice slušný chlap, čestnej, měkkej, ne, myslím jako měkkej, že je opravdu hodně slušný a hodnej. A to neznamená hloupej. Je to Leoš Petrů. Leoš Petrů. Leoš Petrů. Leoš Petrů. Ahoj. Čau. No a Leoš Petrů, tvoje profese, to byl muzikant. úvod, to byl Cože? úvod. To byl krásný úvod. Já jsem sedí sedí brácha. slušnej, jsem říkal. Jo, to je pravda. Tam sedí brácha, že jo, pozdravím Ano, bráchu, ano. tam je Zdravím, Libor zdravím. Petrů, nazdar Čau. Petře, to je československý Lev. Prosím tě, ty jsi zpěvák, že jo? Zpěvák. Co děláš, co jsi udělal, my jsme se dlouho neviděli, jestli Jsme se 20 dlouho let. neviděli, 21 Tak let, povídej od té doby, rychle. co jsme spolu natáčeli. Ano. Vánoční desku, vidíš, jak to utíká. No. Já jsem Leoše, my se známe 15 let s Leošem, vím, že je zpěvák, vynikající, fotbalista, dejme tomu, fotbalista taky. Fotbalista jsem asi takovej, že chodím 10 minut po trávníku a jdu radši zpívat. Takže tam při tom zápase zpíváš, jo? Oni hrajou, ty zpíváš, jo? No ne potom, že jo, ale já bych jim to tam kazil. A máš nějaké nové písničky, nebo co si Mám natočil? nový písničky, teď jsem natočil, z toho mám velkou radost, No. s legendární včelkou Májou, paní Aťkou Janouškovou duet, novinkovej, který pro mě napsal a pro ní kamarád, skladatel textař Tony Chodora, na tělo nám to napsal, že bezvadný, jinak jsem oprášil spolupráci s mojí dlouholetou kolegyní Michalou Linkovou, zpěvačkou, zpíváme italské hity 80. let. Vy se máte. To vám závidím úplně. No, s tebou vlastně nás spojí nepřímo divadlo Jiřího Grossmana. Ano, dnes se jmenuje jinak. Protože dnes se jmenuje jinak, Bylo to divadlo Jiřího ale Grossmana. vlastně já jsem tam chvíli taky byl, Ano. ještě než tam byl Petr, když potom pan Šimek s paní Mobilkou začali dělat. Tak jsme u nich vystupovali, to je pravda. Ne? Ano, Tak to jsme nás tam taky byli, nepřímo no. spojuje. No a teď vlastně ještě jenom v rychlosti, když mi to klapne, tak připravuju na příští rok takový svý výběrový dvojalbum, kde by se měli objevit ještě duety třeba s Magdou Malou, s Milenou Soukupovou, Naděnkou Konvalinkovou a dalšíma lidma, s kterými jsem to je- se to je setkal. věcí, a to je spolupracoval. Hodně Já chci jenom akční. říct, že já na příští rok nechystám, ale vůbec nic. Ale uvidíme. Pánové, to je váš stolek, díky. Petr Vondráček, těším se, Leoš. Takže naším dalším hostem, dalším lvem, Je to lvice. Jana Adámková. Jana Adámková. Ahoj, dobrý večer, dobrý ahoj. večer, dobrý Jana večer. Adámková, Jeničko, ty jsi měla taky bouračka, o tom nebudeme mluvit, že jsi byl podobně na tom jako Petr, ale už je trošku díl. Jsme z jednoho týmu prostě. A jste z jednoho týmu, Ano. Kolinko v pořádku. Kolínko v tuhle chvíli, jakž takž v pořádku, děkuji za uptání. No prosím tě, ale ty jsi dělala, pokud vím, ty jsi vystudovala pedagogickou školu, je to tak? Ano, já jsem původním povoláním skutečně vystudovaná učitelka, původně českého jazyka a rodinné výchovy, pak jsem si k tomu přidala speciální pedagogiku, ze které jsem udělala doktorát. Aha. A v současné době jsem si udělala management, takže se věnuji kromě moderování ještě managementu, top managementu a hlavně zahraničnímu obchodu. A to je věci teda. Ale ty jsi začala pokud na nějaké jiné televizi, Ano, na prostě jiné jsi dělala televizi. počasí. Dělala jsem počasí, pak televizní noviny a pak zase No, já jsem byla na vysoké škole, vyhlásil se konkurs na moderátory počasí a přihlásila jsem se, možná na mě sedla mužka štěstí a vyhrála jsem asi z 1243 lidí, takže to byl velký úspěch tenkrát. No a už jsem v počasí zůstala, ale nicméně paralelně jsem se věnovala té své původní profesi. Aha, no a ten sport, když jedete teda někam tady s týmem, to hraješ fotbal taky? Já Nebo jsem od malička sportovala, já jsem dělala závodně moderní gymnastiku a u toho sportu jsem chtěla zůstat. V tuto chvíli samozřejmě už jsem na moderní gymnastiku stará, ale fotbal, hokej, všechno, co vlastně tento tým dělá, tak velmi ráda. Hokej taky. Ano. To jsi v bráně nebo kde? Ne, v útoku. V útoku. Ty hraješ taky v útoku? Co, Hokej. Já jsem špatný bruslař, ale když, tak jsem někde v útoku, no. Jsi někde v útoku. Ano, takže... Dobře, tak Jeni, díky. Tvůj poradce je kdo? Já jsem si pozvala kamaráda z týmu Československý lev, je to Slovák a já jsem pyšná, že máme takovéto báječné přátelství, je to můj kamarád Jan Ďureje. Jan Ďureje. Jan Ďureje. Tak konečně Jan Ďureje, viceprezident Československého lva. Co jste všechno stihli za tuhletu sezónu, zatím do prázdnin? No, Československý lev začal v 2014, začal u mňa penziónny Kalinka, oslovil ma Libor Petrů s Leonom Petrou, my sa dali dokopy ako Slovensko a Česko. 25.10. to začalo minulý rok, tak odtedy sme si spravili bowling, hrali sme fotbal pro Setiny, hrali sme hokej, sme hrali Dvor Králové, bowling Dvor Králové
A teraz plánujeme, máme ďalšie 2 akcie naplánované v septembri, máme naplánované fotbal pri Mariánskej Lázni a v oktobri máme naplánované hokej v Nových Zámkoch. Čiže snažíme sa striedať Slovensko-Česko tým, že sme taký spoločný tým, tak aby sme to tak organizovali. No, tak držíme palce. A jinak tvoje profese? No, ja som súkromný podnikateľ, ktorý podnikám už 25 rokov v oblasti výroby obuvy. Ja som prvý na Slovensku, ktorý vyrábal pracovnú obuv, ktorý začal s pracovnou aj gumenou obuvou. A medzi tým som mal aj stavebnú firmu a kamióny, ktoré som už predal. Mal som 120 zamestnancov vlakedy. Teraz mám 30. Už jenom 30 zaměstnanců. No, tá finančná a ekonomická situácia, čo sa týka trh sa zmenil, prišla Čína jedno z druhým, tak jednoducho tá situácia sa trošku zmenila, čo sa týka trhu. No já jsem taky gumař. Ano, ano. No, já jsem taky vyštudoval gumařskou, teda košařskou průmyslovku, obor obuv gumová, takzvaně pryžová. Ve Zlíně. My jsme kolegové vlastně. Ano, ja som partenskou. No, tak my jsme kolegové. Tak, kolegové. děcka, to je váš stoleček. Jana Adamková, Juraj Ďury. A dalším naším posledním hostem je... Poslední let, Mirek Šimůnek. Mirek Šimůnek. Ahoj, Mirku. Míra Šimůnek. Dobrý večer, vám ostatním ahoj. Aha, Kolega Šimůnek. Nemusím se zvat, ty taky hraješ v tomto týmu. No, který sporty, prosím tě? Sporty? Sporty, Tady všechny. každý sportuje, já nevím, fotbal, všechno. Co to je fotbal? Vůbec netuším. Ty No někdy jsem tam stál samozřejmě, Jo, tam je stál. náš vedoucí, to stojí náš Ano, kamarád. no. A to ale se stál někdy kde, v nedal- bráně nebo ne? Bráně já? Ne? Ani útoku nemůžu být, že? Jak to? Můžeme Proč tak ne? jako bránit něco tak jako bokem a tak poletuju tam. Někdy A se hokej nedá taky ani góla. nehraješ, ani hokej nehraješ? teda Hokej? ty? V žádném To případě. v žádném případě. Triatlon, plavání, basketbal, tohle, tanec, ale to Tak co tam děláš teda v tom? No to já právě nevím, co tam dělám. Co tady Já jsem děláš na teda? opresu, ale na výkopy. Jo? No No dobře. Petr je lepší, tak podívej se na tu jeho nohu, no tak. No tak to je je dobré. Já jsem rád, že tady máme 2 obuvníky, protože já budu teď potřebovat jednu botu, víš? Jo. Potřebuji obnovit ten svůj botník. my dvoje. Ano, jasně. Já ti když tak půjčím nějakou gumovou, mám taky doma. Jo. No prosím tě, teda Mirku, Petře, už jaký blbnu. Mirku, prosím tě, tak tebe známe samozřejmě z Pekla 6 pohádka. To už je hodně To už je hodně dávno, To je 15 co? let nazpátek, už se to ani Teprve? nepamatuju. Teprve 15 Teprve roků? Teprve 15 roků? To je pravda, že někteří můžu říct to před 50 lety, že jo? Ale já... Ale No. toho se dočkám teprve, víš? Hele, a co mezi tím tě po 15 letech, co děláš teďkom? Teďka moderuju. No, moderuješ Jako kde? všichni ostatní tady. Ostatní moderujou? No, tak na různých televizích a v soukromí a na soukromých akcích. No, tak jako občas zahraju nějakých seriálech, víš? Jo. No, tak jako hraju fotbal hlavně, že jo? Jo, no. Ale počkej, ty jsi točil taky venku v cizině. Ty jsi Taky, točil taky. Daniel Craigem, je to pravda? Taky Daniel Craig, ano. Co to ano. bylo za Ještě film? to bylo docela zajímavý, tam všichni, celá Anglie šla proti němu, jakože on nemůže být James Bond nikdy v životě, protože vypadá, jak vypadá, takový rusák. Jo, A celá Anglie psala petice 100 000 opravdu. A ten Daniel Craig v té atmosféře točil ten film. No. Jenže my věděli samozřejmě všichni ostatní, že on to dokáže zahrát. A on teprve, když vyšla premiéra, tak celá Anglie najednou, tak to je nejlepší Bond v dějinách. A v tu chvíli najednou začal být obrovsky slavný. Ale měl strašnou, musím říct, že byl strašně bojovný natáčet v tomhle tomu, kdy vlastně nikdo nechce. To musí být hrozný. No a jak ty jsi tam dostal k němu? Přes casting. Tak To byl casting? Co jsi tam hrál? Hrál jsem tam pátýho v řadě takhle v kasínu, on tam hrál u kasínu, víš? Jo, ano. No já tam byl takhle vzadu, taková jako postavička, no, klasy, jako vždycky. No počkej, ale ty jsi odjel do ciziny, ty jsi byl 6 let v cizině, je to pravda? Je to pravda. Kde jsi to všude byl? Buenos Aires, Argentina, Chile, Uruguay, Puerto Rico, Miami, Los Angeles a potom rok v Londýně ještě. A co jsi tam dělal takhle? Čím Pak jsi jsem živil? Čím jsem se živil? To je právě ta otázka, čím jsem se já živil. No povídej, no. Spousta lidí si myslí, Bůh ví, čím jsem se neživil. Ale modeling a potom jsem tam točil hlavní roli v Anglii a potom jsem byl na recepci v hotelu dokonce, bylo hrozný. A pak jsem byl barmanem, klasika, tak jako to všichni ostatní, když někam jedou do zahraničí, tak to bývá. Ty jsi měl točit nějaký americký seriál. To jsem tam jel, ano, jel jsem na casting na hlavní roli a dostali jsme to jenom 2 od nás, do finále jsme se dostali pouze 2 a já jsem nakonec to prohrál, no, z těch 2. Ale byl to celosvětový casting, takže nějakým způsobem můžu říct, byl to pro mě úspěch. To je všechno. Takže ty rád cestuješ. Ty jsi byl naposledy teď. Teďka naposledy Džerba. Džerba. Málem, musím říct, že jsem hodně provokoval a v noci nás potom hlídali policajti, málem nás tam zabili a zastřelili. Ale ještě před tím atentátem, to ale není vůbec téma, tady je takhle negativní téma pro dnešní veselý pořad. To není negativní, pro nás je to zajímavé. Povídej, jak se Někdo střílelo. nejde. My se vytali na mě ocelovou tyč, pánce se tam porvali a potom vyhrožovali, no a nakonec to dopadlo policií a odjeli jsme rychle. Odjeli jste rychle domů, jo, takže Rychle domů. všude dobře, doma nejlépe, je to Přesně tak. Přesně jak to říkáš. Tvůj poradce je dneska kdo? Tanečnice, choreografka,
producentka a toho na kontě má spousty, to řekne sama. Ano. Helena Langerová. Helena Langerová. Helenko, dobrý večer. Tak Helenko, proč to řekněte sama, povídejte. Mám to říct sama. Řekněte to sama. Ty jsi na mě tak Co všechno, hodný. no. Tak já jsem taky týmu Československého lva a jsem Taky tam- hrajete fotbal teda, můžete nebo... Jednou mě donutili a Donutili. bylo to takový trochu kontraproduktivní. A pak jsem tam, když je třeba nějaká choreografie, pomoc nějakému zpěvákovi, třeba máme výtečného, talentovaného Libora Petru, to je na pohyb trošku náročnější materiál. Pak jsem tam přes dětské pořady a teď se trochu hýbu v hudební komedii Jardy Sypala. Zítra to roztočíme, Jaroušku. To je, a to hrajete kde? Kde se to hraje? Teď jsme takové putovní divadélko, hráli jsme na Moravě, máme za sebou 4 představení, takže jsme takový čerstvý tým. Čerstvý tým. A jak to diváci chodí, baví se? Jo, zatím to vypadá slibně. A já se ještě tak blbě zeptám, vdaná? Nikoli, byla. Byla. Dítě je? Je jich také několik. Neházíte na mě. To neházím Tady na to něj, tam není, jo? Ne. Mám 4 děti, takže 4 děti. pro mě je teď život hobby. To je krásný. Tak jo, bezvadný, skvělý téma, stoleček. Helena Langerová, jeden Šimunek. Tak, jdeme na to. Všichni jsou připraveni, jdeme na to. Peťo, Jdeme na to, fajn. první kolo, jdeme na slova. Tam batukáda. Tak jsou tady slova, první kolo začínáte vy. Petře, ty se projdeš, tak výborně, pojď. Bachali, nezakopni. Válím se 4 týdny, člověče. Tak, sednu zatím. napovídat, ty si se Tady mám bejt? Já si sednu. Jo, ty si sedneš. No. Můžem. Jedem, pojď, jedem. jedem. Tak říkej. Jedem. No, nevidím. Aha, nevidíš, tak koukej. No, No, dál. Co je? Co blbneš? Erotoman tam byl, začali hezky a neví, teď. Bafá se to. No, cigareta. Ne, Doutník, dáváš no. do toho tabák. No tak je to ta fajfka, že jo? Výborně, správně, fajka, jasně. Já se ničemu nebráním. Jedem. Běženec, jinak běženci. teď- Uprchlík, emigrant. Migrant. Emigrant. Ještě. Ne. Jo, no, Zběh. tak Sabotér. když opustíš republiku. No tak emigruješ do pytle. No, tak ale jak se to jmenuje? Ne, nevím dál. Tak... Emigrace, byl jsi správně. Jo, emigrace? Emigrace. Aha, no takhle, no tak to mi musíte uznat, ne? To pojďme Dobrý. dál, další. To pojďme dál. Každý stát má svoji. Svoji vlajku. Ano, Vlajka, zástava, ne? Správně, logické. Výborně. Další. Na pohřeb, když jdeš, tak koupíš co? Kulatý je to. Kulatý. Věnec. no. Věnec, ještě, věnec. A pak panáka. Ano? Je hrozný dusno. Ježiš, teď, pot. Tropy. Horko. Jinak. Dusno. Ještě jinak. Teplo, jinak. strašný. Ne, Pařák. Ne. Vedro. Správně. Pojď další. Černá růže je co? Černá Na pasáž. Pasáž, správně, pasáž. A to ještě 29 vteřin. To je dobrý. Půl minutka, pojďte dál. Kojenec musíš mu dát co, když se... Kuzlata. Kojencovi musíš... Mlíko. Ne, aby, když se potentuje, tak co? Plínku ty. No, vyměňuješ, takže jedna... No, plínka. No, zavinovačka, ne, ne? zdrobnělina. Plína. Plena. Plena, správně. Ježiš, ano. jste Plína, přísný, plínka. ale... 10 vteřin. Pojďte rychle ještě. Máte. Jinak vesnice. Ježiš, Je to... No, obec. Ano, správně, obec. 3 vteřiny. Výborně. zelená... Tráva, ne? Tráva, ano. No tak, ještě Tráva, máme moc. výborně. Super. Konec, dobrý. Další, Jeničko. Jo, tak se, výborně. Tak Jáno. Můžu říkat Jánko? Honza. To mě trošku dozadu, takhle, tak výborně. A jedeme teď, pojďme. Potřebuji se utřít? Utěrak. Jinak. No, u vás se to tak řekne, ano. A utěrák je to správně, u nás Ano. čeká osuška. Osuška. Ano, Budeme správně, to ale asi- dobře to bylo. Hrobník přehazuje. No, Hrobník přehazuje. Vykope hrob, co z toho vyndává? Hlinu. Ano. ano, hlínu, to je správně. Hlína. To je správně. To řeknu. Tak tady mám Lakeť. tohle. Lakeť.
No, ale jak se to řekne, i na koleně to je, kolení. Koleno. Kolení, aby se to mohlo ohýbat, všude to je. Koleno. Ano, klub, právě, klub, ano, klub, no. Je to klub. To je vstejně. Když jedu v autě a chci zpomalit, musím dupnout na... Na brzdu. Ano, Brzda. Brzda, správně, brzda. No i slovensky se řekne brzda, ano? To byste řekli, správně. Další? Zpíváneckář o takovém sladkém dřevě. Je to, přidává se to jako koření, je to sladké. Paprika. Da. Já dneska vyhraju, Nevíš, dobrý. dál, Vlajkořice. Ale zná, ano. Když budu policajt a budu tě chtít zmydlit, tak si na tebe vezmu dlouhý, černý. Obušek. Tak, no jinak se to řekne ještě jinak. Taky to i se jmenuje stejně cukrátko pro děti, černé, Lizatko. sladký. Je to sladký, když tě chci zmydlit. Obušok. Pendrek. Nevím, jak se říká. Pendrek. On to Kuba rozhodne, pojďme dál, 18 vteřin máte ještě? Tak je český něco a slovenský taky něco. Celkově. Lidi na Slovensku je to slovenský. Krajina. A štát? Ty lidi dohromady tvoří jeden pospolitý. Lud. No jinak ještě. Vy neříkáte národ? Lud. Lud? U vás se říká lud? Lud. U nás národ, u vás lud? Byl súboj národov, byl u vás přece. Súbor národov, že jo? No Ano. jasný. To byl súbor národních pěsní a tanců. Tak dobrý, hezký. Tak pojďte. Takže Mirek. Teď se pobavíte, no. Tak jo. Tak. Jdeme na to, Jsme si pojďte. to přišli užít, vy. Tak jedem, jasně. Jedem, pojďme. Tak Helenko, No jdeme na nic tam není. to. Nic tam není ještě? Teď. Tekutina, krevní tekutina, červená. Pozor. Teď jsem chtěl krev. Krev. Aha. Bacha na Dobrý. základy. Jedeme dál. ESO, zelený, je to hra. Mám takový lístečky, na tom jsou kule, žaludy, srdce, zelený. Poker, může to být. Může to být pokora. A ty lístečky, jak se jim říká? Káry, ne, počkej. Ne, dál. Karta. Lístečky, jo. Dobře. No, ty máš být. Ještě máte čas. Pojďte dál. Ale mám ještě 3 slova. Malá je řeka, je to voda. Říčka, No, je to menší než říčička. Potok správně. Už se rozjel. To dobrý. Pojďme dál. Skupina, jsme Lidi. dobrý kamarádi, jsme dobrá. Kasa. Ne. Tým, jsme dobrá. Tak, Jedeme dál. Byl to Parta. Parta, no, jasně, Parta, dobrá Parta jsem Parta. taky, Timur jeho Parta. Červená, Karkulka. bílá tekutina. Je to od Voda, kráv. mlíko. Je to od krávy, no. Ale Mléko spisovně. si říká. Mléko. Mléko říká. Ano, správně. Pojďme dál, 30 vteřin máte ještě. Je mládí a opak je... Stáří, správně, 35 vteřin. Potřebuju něco rozdrtit na malý kousky, je to taková mašinka Mlýnek. v kuchyni. Z elektrický. Jedeme dál. No, Počkej, mixér. jsem chtěl říct, no. Mně by to došlo, ale ještě tak jako sekundu. Potřebuju to k šití, navlíkám do toho Jehla, nic. Jehla, No, správně, 20 vteřin. Dál. Pověra, Díky, no věříš? tak dobrý, dál, Ne, ta tak víš pověra, 18 vteřin. Je to lež. Někoho balamutím. No, neříkám mu pravdu. Lhát obecně. Ne, dobrý, dál. Tak byl to klam. Je mam a je klam. Je to ptáček a na třešně lítá. A černej. Takový hajzlík, takový špaček se jmenuje. Dobře, tak jo, první kole je za náma. Tak je to vypadá. Po prvním kole Jana s Jánem na 3. místě 4 body. Těsně před nimi na 2. místě Mirek s Helenou 5 bodů. A ve vedení Petr s Leošem 7 bodů. Na začátek dobrý, Na začátek dobrý, uvidíme, jak to bude ve druhém kole a jdeme na předměty. Jsou tady předměty. Tak pánové, máme tady pro vás předmět. Kubo, předveď. Předvádím. Co to asi je? Můžete radit dobře nebo i špatně. Už nám běží čas, nebo jak to je? Ještě ne, až
vám začnu číst možnosti, tak teprve začne čas, jo? Už to Ale můžete třeba, už to můžete někdo vědět. Ale je to srdíčko. Nějaký je těsto. to do kuchyně něco. Já už vím. Vypovídá to něco o vašich povahách, co teď říkáte. Já myslím, že to je mučící nástroj, který se rozžaví a zanechá trvalou stopu na krávě. Teda on jí nechce, on si chce ten kovboj označit, tak. Jo, takhle, že to je na to. Nechce jí mučit, to je nesmysl. ale Jasně, To je jasně. značkovač, klasický kraví. To dělí česky, to mývali takovou ženové linii, víte, ale... Tak já vám na ty 4 možnosti, jo? Takže za prvé, může to být formička na slané pečivo z waflového těsta, To je nesmysl, no dál. značkovačka na krávě, jak říká Petr. Pozor, ale další může to být pomůcka domácího kutila na batikování, To bude ono. anebo držák na ubrousky. Takže formička na slané pečivo z waflového těsta, nebo značkovačka na krávě, Ty krávy se mi to nebo zdá labě. pomázka domácího kutila na patikování, anebo držák na ubrousky. Je to, klidně si to ošahejte, je to lehký kov, není to nic těžkého. Já bych řekl, že to je z hliníku. A to, kdyby se nažavilo na ty krávy, tak beru zpátky ty krávy. Beru zpátky. Máš teď už jenom 3 To byla možnosti. jednička, teď cukr. Formička na slané pečivo z waflového těsta, nebo pomůcka domácího kutila na patikování, anebo držák na ubrousky. Držák na obrovské. Ne, tak je to ta batika, člověče. Já si myslím, že to je batika. Protože opravdu ta kráva by se cukla, zabučela, to by se mu zlomilo v ruce, to je smysl. Jo. Navíc fakt je to lehký kov, takže to bude nějaká taková neptákovina, jak říkáš. Jo, že to je batikování. Ubrousky Máte ještě ne. 18 vteřin. Kam by si chtěl strkat ty ubrousky? Jakože to je takhle na stole a jsou tam zastrkaný ty ruličky nebo co? No, Obrovský je blbost. No to myslíš Buď je to dobře. jednička To jsou nebo trojka. speciální brousky, prosím. Takže hoši, máte na 8 vteřin. Ještě jednou to řeším. Formička na slané pečivo z waflového těsta, neumím anebo představit. pomůcka domácího kutila na patikování. Jak máte tyhle ty 2 možnosti. No, já bych... Tak, teď už to musíte říct. Já to mám Dej říct, to řekni. ale jsem mladší než ty. He, řekni to ty máš brejle. Batiku, Jo. dej batiku. Tak dáme batiku. Batiku, něco poslechnout. Proč? A kdo to No, říkal? no, protože to je na ty wafle. Ale To je ty. formička, pojď si tady napsáno, formička na slané pečivo z waflového No, těsta. ale je to tak mi to ukáž, jak se to dělá. Tak jak je těsto, nějaké to, máš formu, jebleš to tam, ono se z toho udělá, víš, jako tenhle ten lísteček, no a takhle to uděláš. Aha. Kdo to pak máš rád? Dobrý, no tak další předmět, Kubo. Máme náskok, ale byli jste blízko. Takže to je pro vás. Taky hezký To je předmět. mučící nástroj. No, Jano, ahoj. možné to je. Zdravím tě. Patříme do jednoho klubu, je to vidět, Pétě, už jsem to říkala na začátku. Něco na uši zase, jo? No, tady do toho se něco musí mezi to vložit, že jo? Jsou tam takové dvě. Rybářská pomůcka. Jako, určitě se to nebude nahřívat, si myslím, to určitě ne. Já bych to viděla jak buď na nějaké nejtky, nebo Na blomby? na blomby to není, to, že bych takhle ukáž, vyzkoušíme. to by muselo být rovina. Takže já mám na ty 4 Dáme se možnosti, podat. jo? Takže za prvé můžou to být štípačky průvodčího ve vlaku na trase Broumov-Ostrava z roku 1937. No, mohlo by to být pravda, kdyby... Nebo plnička nábojnic, nebo kleště na tvarování návnady na ryby, anebo vypeckovávač třešní. Tak, vypeckovávač třešní, to bych určitě nedávala. Spíš bych se přikláněla. No, ta návnada, ona. Ale to, když tam dá ten háček, no. Záleží na tom, na jaké ryby to je. Plnička nebo jo. Co? Takže Něco tam- štípačky Ne, průvodčího to ne, Ne. plnička nábojnic, nebo kleště na tvarování návnady Ale na nábojnice ryby. je takto, jo, že by jak by to tam... To je blbost, podle mě. No, A na nebo ty ryby. Já vypeckovávač bych řekla na třešní. ryby, hele. Já bych řekla na ryby a nábojnice potřebuješ mít víc. Tak. že jo. To je ten rybář. Takže co? Nevytahuj se, stejně jste to neuhodli. Pojď sem, já to zkusím na to ucho. jestli- Velice rád bych samozřejmě. Tak co No, říkáte, ale je to... buď na ryby, nebo na tu nábojnici, no. Počkej, když tam To jsou ty štípačky toho průvodčí. Ryby uděláš Ne, dobře. to by se tam... Jak to byla ta trasa? Broumov a kam do Ostravy? Broumov-Ostrava. To je daleko a je to... V roce 37. Ta nábojnice přece nemá, ta nábojnice dole přece není Nemá. oblá, tam musí stát, jo, to je Ne, blbost. ne, na tu rybu. Takže já bych řekla Takže na ryby. Říkáte na ryby. tak. A má pravdu. Co? Píšete nám? Jsou to kleště na tvarování návnady na ryby. Jana, logicky, šikovná, výborný. Skvělý, skvělý. Myslíš, že to je No jo. právě už. Ukaž nám to. To je váš tak Ukaž hezký to může. předmět. Helenka to takhle. Jo, potom ještě musím zakázat. Tak to se používá v nemocnicích No, určitě. to Tady. se- Tohle To je v něco nemocnicích do myslíte? lahve. Jako, že by se to jako Akorát to zašpuntovalo, dole jo, ono to bude to nevytýká. takhle. Tím se něco nalejvá, že? Pojďte, Tak asi jo. pojďte kazit, pojďte. Jakože to Zobačte, má že přesně, vylejvá jako, že to do naopak. toho Dobře, nebo hrdla, i špatně.
Ano. A prostě, No to bude do hrdla aby se něco, to do necákalo. flašky, do lahve, ano. No, určitě. A nebo, pozor. Co? A nebo kam? Uvidíme. A nebo uvidíme. Nebo uvidíme. Tady Takže mě- dávám 4 možnosti, jo? Pomůcka inseminátora, to je. Jestli to někdo já tě neslyšel. No, hele. Tak zaprvé, může to být pomůcka na odběr moči u dětského lékaře, nebo nástavec na hrdlo PET lahví pro rychlejší nalévání nápojů, nebo pomůcka na odběr ejakulátu ve spermobance, a nebo výlečka šťávy z citrusů. Ejakuláty rušíme rovnou. Takže co? Citrus, ještě to poslední. Výlevka šťávy z citrusů. Vylévka šťávy. Jo, to tam takhle dáš nějak do toho citrusu. A smáčkneš, jo? A on se No to vyleje. vyteče. Dobře, ale i s těma pečkama. Ne. Vyteče to určitě. Měli jsme tu moč, že? A dá se to rozebrat? Pomůcka na odběr Ne, moči je u to- dětského lékaře, Ani to není skleník, takže... nebo nástavec na hrdlo PET lahví pro rychlejší nalévání nápojů, pomůcka na odběr ejakulátu ve spermobance, anebo výlevka šťávy z citrusů. Mně se líbí citrus. Citrus? Ale jako... Ty víš počkej, co? já víš, že jo? Podívej na to, na ty zubky. Jo, Jasný. to nebude pomůcka pediatra. Takže to je Tak, jsou co? tady zubky, to znamená, že to musí být... Ano, citrusy. Takže to je citrus, si myslíme. jo? Můžem? Jo, Tak můžem. Že to je výlevka šťávy z citrusů. No. Že není. Není, že ne? Ne! Já jenom řeknu, že všechny předměty nám poslala paní Alena Havlová ze Žihle. Děkujeme, paní Havlová. Tak to je všechno, to máme předměty za sebou a jaký je stav? Takže, kromě Petra s Leošem, všechny ostatní týmy uhodli, získali 3 body, takže o druhé místo se teď dělí Petr s Leošem a Jana s Jánem 7 bodů. A do vedení se dostali Mirek s Helenou s 8 body. Tak uvidíme, jak to dopadne v pantomímě. Jdeme na pantomímu. Pantomíma je tady, jdeme na ní. Tam ta batokáda. Tak, ještě to sundat, já jenom řeknu v rychlosti, pustíme tady muziku, Kuba na to bude předvádět pantomimu a vy musíte uhádnout, co je to za písničku, co vám bude tady předvádět. Dáte si sluchátka na uši, abyste nic neslyšeli. Jasný? Jasný? Tak jdeme na to. Dejte sluchátka na uši. Jdeme si zkontroluju. Ukaž. Dobré, můžeš. Ještě tady si Mirka musím zkontrolovat. Míra, pojď sem. Dobrý. Takže, připraveni? Jedem, pojď, šup. S cizí ženou v cizím pokoji zdá se, že tu pro mě končí jeden fám na to, kde se začal mlně vzpomínat. Jsem jak vagon, když ho odpojí. S cizí ženou v cizím pokoji, když jsme jednou tady, tak by nemělo být tu jinak, nežli pěkně veselo. Proč oba dva teda chcem zívat až běda? Jsme jak zašlí svatí v orloji, já a cizí žena v cizím pokoji. La na na na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Ty jsi muzikant. Poznal jsi, to bylo? Já jsem muzikant, to neznamená, že jsem prudce inteligentní, Já jsem Pavle. poznal refrén. Co? Refrén jsem poznal, to je všechno. Refrén jsi poznal. Ale pozor, tady je dobrý nápad. To nemůžu říkat nahlas. Neříkejte nás, napište to každý, co si myslíte, co to bylo za písničku, jo? Jo. Jo, jako první, Co co to mě bylo? napadlo, s cizí ženou svý pokoj, rozumíš, kocáb, tak tam s cizí ženou, jako, že jsem se, ráno jsem se probudil, šáhnu vedle tebe, No, pak tam byl nějaký Číňan. A máme To uhodnout... si napiš si, co chceš, napiš si. Počkej, ten název písničky bude jiný, ale... Že hrál to Číňana. A jak se tam... Je to jedna písnička, název písničky jsme Nebo autor, věděli. víš? Z jakého je to roku ta písnička? To se takové... Písnička, nemůžu, ani to nevím, z kterého je to roku. Takže zkuste si to napsat. On jak si šáhl pro tu ženskou vlastně, tak se jí polekal, že jo, Pavle? No já Nezná, ty to jaký neznáš. já- To se ti nestalo nikdy. No, tak já nevím, já tě to těžko můžu říct zatím. Tak ještě počkám na Janu. Ježíš, nepřemýšlejte tak moc. No, uvidíme. Ne to prohrajete.
Tak, Tam to je. tak, už to máte, jo? Máte to. Takže co si myslíte, hoši, teda začnu u vás, že to bylo? Ale je to špatně, na jakou Mám ruku dlouhou. Mám jednu ruku dlouhou. Ale to je jenom podle toho prvního, co udělal, že se... Mám ruku dlouhou, No, ale to jo, ale jo, nebylo, jo. není to ono, víme, že to není ono. Jo? Víš, o tam, Víme. no dobře. Tady co, Janí? No tak my jsme to taky měli docela obtížné, protože Jano české písničky vůbec. No. A taky vím, že to je špatně, protože, ale jako bylo tam srdíčko, pořád tam běhal jako blázen, otevíral okno nebo dveře, tak Amor, Magor, od bílého to. Ukážu, Amor Magor, dobře. Co tady uši Tady to bylo právě to, co říkal Peťa. Cizí ženou v cizím pokoji, jo? Ano, ale buď co si myslíte, kocáb nebo chapka, ale nevíme. Tak uvidíme, to bude ono, nebo že ten název. Ale ten název tam Takže hlavně, takže Kubo, co jsi to předváděl? Máte pravdu, s cizí ženou v cizím pokoji. Tady ty jsi to perfektně Ale počkej, popsal, tak jak jsem krásně. ukazoval ten kus salámu. No ale- Fuj, Co? ten kus salámu tam se zpívá, ne? Jaký salám? Jste měl salám? Jaký salám? Pojídá. To je máma až ve třetí sloce a to A to ty nebyla si ona. nepředváděl. Ne, já No jsem tak to chtěla ještě, tak první. to kdyby si předvedl, Hele, tak tak jsem pojď viděla nám kousíček taky, no. ještě ukázat, tak si to schválně teď poslechněte, jestli to bylo... Ten salám. Puste nám Mně tu tam chyběl muziku. salám, nezlob se na mě. Pojď jako první jsem to řekl. To jsi poznal správně? No, jasný. No. No. Cizí ženou v cizím pokoji, No. Ženu jsem poznala, ta byla dobře. pro mě končí. Jeden fám na to, kde se začal marně vzpomínat. Jsem jak vagon, když ho odpojí. Ježíš, vagon. V cizím pokoji, když jsme jednou tady, tak by nemělo být tu jinak, nežli pěkně veselo. Proč oba dva teda? Hezky, tak to je ono. Ještě ten Číňan. To jsou svatí. To byli svatí. Tak, no ale teď jedeme dál s pantomimou, to ještě zatím máte teda bod. Takže a o čem to dneska bude, pantomima? Jsou to činnosti, kterými můžeme trávit volný čas. Takže volný čas. Když máš volno, rozumíš? Činnosti, když je rozumíš, volno, Slovensko co taky děláte, stejné když je to, máte stejné. volno? Jasný? Když prostě nepracuješ. Jo? Tak, jeden, pojďte. Můžete u toho dělat zvuky, všechno, jenom nemluvit. Zvuky můžeme, ano. Je to pantolína. Lyžovat. Ano, správně, jezdit na lyžích, lyžovat, je to správně, ano. Dobře. Hádzanie šipkami. Ano, hrát čipky, správně. Já vím. Co? Dál. Ne, šňupat tabák. Šupe, no No, to ale- jsem, že fajčení, no. jako... Tak myslela jsem do fajfky taky, aby to pochopil. Aha, tak Další pojďme dál. nevím, rychle to Máte ještě zdržujete. 36, nebo je klid. Je, to je postoj. Zametat. Golf. Hraj golf. A jaký je ten golf? Nemluvit, to je pantolína. Malý. No, Malý golf. malý golf, takže minigolf, dobře. Pojďme, 17 vteřin. Pojďme dál. Co je to za činnost? Piť? Opice. Opica, správně, opica. Ne, opica. Ano, ještě 7 vteřin. Ano. Dál. Hrát ruletu. Nechtěl, no dobře. nepoznám. 4 vteřinky, nezná, hraje. Jo, to jak já to mám dělat si. Je to jasný. Co cvičí? Gymnastiku. Tady budeš dlouho. Lotosový květe. Lotosový květ. Jogu. Yoga, cvičí jogu. Dobrý, tanec. tak to je bez vás. Apsara. Tak zatleskáme vám. Takže teď jdou, pojďte, teď jde Leoš, bude předvádět, Peťa bude Prostě já předvádej to pořádně. Nestýď se těch lidí tady. činnosti ve volném čase. Dělej Jedeme, cokoliv. můžeme, jedem teď. Jedem. Aha. Šroubuješ něco do země, jo? No, vidíš to? Hrát flašku. Ježišmarja. No, pojďme, další.
Nasedneš si na koně? Ne. Na kolo? Sáňkovat. Ano, tak jezdit na saních, správně. tak jo. Správně, sáňkovat. To byste měli znát. Fotbal hrát. Ano, jasně, to... Už nikdy. Ne. Další činnost. Stavět sněhuláka. Ano, výborně, stavět sněhuláka. Jak jednoduché, že? Teď je to jednoduchý. Kouřit cigárko, doutník, marihuanu. Marihuanu, správně. To se... Ale kouřit to nějak normálně. Já nekouřím trávu. No, pojďme dál, další. Hrát tenis. Ano, snaž, jasně, bezvadný. 18 vteřin. Bumerang. Ano, Házet bumerangem. Házet bumerangem, jasně. Jednoduché. Ještě 12 vteřin. Na chudák chodit. Ano, chodí na chudák, správně. 5 vteřin. No. Schválně. No, na kolotoči asi bejt. Točit si na kolotoči, ano, ale už to bylo Je to moc nevadí, ale jste krásně. Tak, pojď, Miro. Tak, Helenko. Jedem, můžem? Uvidíte, jasné. Tak, Já jsem to řekl teďka, sorry, jo, pak to je. tak jedem, no, tak Můžeme, pojď, jo? ukaž, no jasně. Nějaký strom. Lezení po stromech. Ano, les na strom, po stromě, správně. To dělá běžně, ve volném čase, lezí po stromech. Ano, Padák. ano, Skákání s... skákat padákem. Činnosti, jo, činnosti. To je takhle, hele, zase, víš. Ne, pojďme na No, to. tak co? Nebyla to hra na slepou bábu. Ne. Tak ještě, když tak řekněme, dobře. Pojďme dál, další. Skákání přes švihadlo. Ano, správně, dobře. To je jednoduché, pojďme dál. To je hezký. Šachy to nejsou nějaký sbírání, kompletování. Ale čo jo? To je těžký co? sport. Co to může být? Mozaika nějaká? Hele, pošli to dál. Pojďme dál. Skládal pucle. Pucle, ano. 10 vteřin. Pojďte. Koulování. Koulovat se, správně, koulovat se. Ano. Ještě máte 5 vteřin. To nedá. Jo, kulečník. Ano, kulečník. Kulečník. Tak jo. Tak jak to vypadá teď? Takže pořád Ty se rozjeli, všichni viď? téměř stejně. Je to- Na třetím, a tudíž druhém místě, protože třetí není, Jana s Jánem s 11 body. A o první se dělí Petr s Leošem a Mirek s Helenou se 14 body. Pořád napínavé, pořád skoro stejně. Napínavé. A co máme dál? Co máme dál? No kolo štěstí. Kolo štěstí, tady kolo štěstí. Jdeme na něj, jdeme na kolo štěstí. Můžem, jedem. Plus 3, plus 3. Plus 3, plus 3. No. O, dobrý, hezký. Najdi 5 rozdílů. Tak najdi 5 rozdílů. Dobrý, super. Dobrý. 5 Takže rozdílů. řekni ještě pravidla, Kubo. Na obrazovce se objeví 2 fotografie, je mezi nimi 5 rozdílů. Za každý uhodnutý rozdíl 1 bod. Můžete získat až 5 bodů. Je to tak? 5 rozdílů musíme najít, jo? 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 Takže, ukažte nám obrázek. Se těma dvěma fotografiemi. Tak. Ježišmarja, to je špatně vidět tady od nás trošku. No. Už si něco... Tak světlo vpravo. Ano. Dáma bez hlavy vlevo. Ježišmanko, to je... Kolik tam je? No. Tady je to strašně špatně vidět. Nevymlouvej se. Jo, boty, obě dvě, takže každá za jeden bod. Ano. Ano, jsou tam Takže- ty boty. Kravata není, on nemá kravatu. No ale kravatu už byla, to už se neříkají, to bylo až po limitu, takže kolik? Koš byl ještě v limitu 4 body. 4 body, no tak dobrý, mám to krát 4 body. Dobrý.
Tak, přátelé, tak vy si teď stříhnete, kdo bude točit, protože máte stejně. Kluci, stříhněte si, pojďte rychle, šup. A. Raz, dva, tři. No výborně, tak ty jsi prohrál, tak pojďte točit. Leošku, pojď. Leošku, roztoč to. Já to roztočím. Ano. Co si dáme? Ježíš, to je. Ale, hoši, máte smůlu. Pošli Vejra pro kus sejra. Máš smůlu. Co má poslat? Říkám, pošli Vejra pro kus sejra. Já bych jednu. No tak jsi měl jít. Co já nemůžu. No, došel bys tam. No tak pojďte roztočit vy. Škoda, no a ještě máte šanci. A je tam kurňa, co chceš, to znamená, vyberte si disciplínku. Chceme rozdíly taky. Rozdíly taky, ano. 5 rozdílů, jo? 5 rozdílů chce, dobře, tak kdyby to máte 5 rozdílů. Počkej, za tady Sraby. Dejte si odezírání, to je lepší. No, škoda, to taky bude hezký. Tam by mohli získat víc bodů od dozírání. Tam by mohli získat aspoň 10. Tak pojďte, ukažte obrázek. Nebo taky ne. No, tak. Jo. Tam je přeučil. Můžeme už rovnou? Můžete, jděte, pojďte. Tam, co si, noha vzadu, v pozadí, Motýlek, kapesníček Ano. papírek, nebo co to je, Peněženka. světlo, nebo takhle na těch a dveřích nahoře něco. lampa. Ano. A ještě jeden. Je to všechno, krásný. Jo, no 5 bodů máte. Výborně. No, tak jak to vypadá teď? Nám to zamíchalo s pořadím. To se vám to co? Na kolik? 3. místo se dostali vinou náhody Petr s Leošem, 11 bodů. Na 2. místě Jana s Jánem, 15 bodů. No. A Mirek s Helenou ve vedení 19 bodů. Ale teď je tady písnička na ruby, tak by se to ještě hoši mohli dohnat. To je za 6. To je za 6, jo. To je za 6, jo, takže by se to ještě... Ale stejně už nemáme šanci, Pavlíku. No ale máte, furt tam nějaké vždycky. Jo, vždycky nějaká šance. To víš, jo. Tak jdeme na písničku na ruby. Ty hrajou, viď? Tak, hele, dávejte, kluci, pozor. Dávejte pozor, teď vám pustíme písničku na ruby a musíte zjistit teda, o jakou písničku to jde. Název, písnička, 6 bodů, můžete zjistit. Jasně. Jo? Tak pojďte, jedem. Dobrý. Když dáme určitě, když přesně máme. No, musíme znát název. Já myslím, že název vy, no. Já myslím, že to můžete klidně už vypnout. Vypněte to. No, to vypněme, pojďme to, kluci, vypněte to. No. Určitě to je 100%, to se shodem Marie Rotrová. Ano, a myslím název si, že to písničky? je Ušmělní lásko. Ne. 7, no. Ne. Je to podle mě, měli jsme se potkat dřív. Jo, měli jsme se potkat dřív, ano. Měli jsme se potkat dřív. Jestli to tak jmenuje, doufám, že jo, ale je to Jo, jsme se refrén. To nám potkat řekne dřív, Kuba, ano. Kubo. Nesmíme teď otálet. Je to podle tebe a je to správně. Máte 6 bodů, co jsem ti říkal, vidíš? Cizí žraloci v okoje. Měli jsme se potkat dřív zářeny, mohli jsme se zážet blíž na zemi, měli jsme se potkat dřív. Aspoň o rok a měsíc. Měli jsme se potkat dřív o pár let, nesmíme teď otálet. Asi nás nestačí, jen z lásky žít. No, hezky. To bylo jednoduché, Tak uvidíme, jak na tom budete vy. Já myslím, že dobře, že to poznáte taky. Tak pusťte nám ukázku pro Janu. Chcem služit. Již ne bez vůbec. Již ne bez vůbec. Chcem služit. Již ne bez vůbec. Již ne bez vůbec. Takže mi je bohem mezi vyma. Tak to bylo lehčí, jo. Ne, bylo to trochu těžší.
Bylo To bylo hodně těžší. A ty, Petře, víš? Já třeba nevím. Tam to vůbec. bylo Nevíš, jo? hnedka. Ne, tuším, ale neřeknu. Tušíš. Jako určitě to zpívá chlap. No, To jsem z toho poznala. Jo. Ale jako netuším vůbec teda, musím říct. Ty A nebo Jitka Vrbová. Nebo nějaká mutující paní, ale Nebo menšení. co? nebudu hádat, protože v tuhle chvíli fakt nevím vůbec. Dělá to nějaký mužský. Zkuste to. Mužské, to s to zkuste. Vláci někoho, je to moderní, je to, viď? Nový je to, není to starý. To hezky napovídá teda, musím říct, že hezky Petr napovídá. Nevím, opravdu nevím. No. Nebudu typovat do neznáma, protože to mě ani nenapadlo u toho, co by to mohlo být. A ostravací krátké zobaky, žeru chrobáky. Jasně. To už ale je velká nápověda. Já bych skončil tuto hru. Končím, jo? To už je velká hra. Nevím, nechám se podat. Necháte se podat. Dobře, tak Kubu, kdo to byl? Kapela Krištof, Zatančím. A my budeme hlouběji než na dělšíci, tak si zatančí. Já to neznám. To je nová písnička. Ale jako... Já to neznám. Už to znáte? Už to znáte? Taky ne. Znáte? Tak trošku, zná? Nezná. Trošku neformě. To je nová, to je nová, no. Holky, to znáte? Tak, neviděl prišel. Tak. No, je to Tak je nový, mi to ale... jasné, tady soupeři měli prostě strach, že věděli, že my s Jánou jsme normálně silná dvojka, takže prostě to je... Bylo nám to jasné, no. Podraz toto. Teď schválně, si to oni poznají vaši písničku. Puste nám ji. A Bobek. Ježiš, Ujíždí ten kompole poslední. no tak ale to je klasika, pánové. Já myslím, že Asi jo. Tak to bylo jednoduchý, to. to bylo jedno. Jestli je to bylo. Já bych řekla, že... Tak to je Michal Kocáb, že to je? To ne. Počkej, Tak to víte, jo. Já jsem se tam, počkejte, ty mi to jenom potichu pošeptají, co si myslíš, že to je. No dobře, tak. Je to, My myslíme poslední kovboj, Michal Tučný. Kubo, je to tak? Myslíte správně? Jo, takže on to nebyl. Tak jo. Sombrero máš, klero čela. Stráherka líne kráčí. Jak by dáme zor nechtěla. Zaspíváme, bude všichni ne. Kříží poslední proboj. No. A neodráží do lidí. Tak kříží poslední proboj. A nikdo z vás nevidí. Hej! Hezky, děkujem. Tak, jak je teď stav? Na třetím místě Jana s Jánem 15 bodů. Na místě druhém Petr s Leošem 17 bodů. Ve vedení Mirek s Helenou 25 bodů. Teda, ty nám odskočili trošinku, no jo, no, poznali. Nevadí, dáme si poslední disciplínku a to je skrývačka. Tam je taky velká sranda. Jdeme na ní. Skrývačka je tady. Tak, začněte vy, jo? Tak dobře, Máte tak nejvíce, jdeme na- začínáte. C2, ne? Odkryjte si, co C2, C2, jo? C2, C2, můžem tak je poprosit? C2. C2. Jo, to je výborný. Ne, To už víme. už víte, kdo to je? Tak nic, jo. Tak jedeme dál, kdo je druhý? My. Vy jste druhý. Tak, Já musím hlavně identifikovat, co to je nebe, že jo? to je, no, možná. No, Bůh ví. Já bych dal takovou D4, ale nechci ti do toho kecat. Tak dejte, tak D4, jo? D4. Takže D4. Jo, hele, podívej. Co to je? To je zpěvák. Kamaráde. To je zpěvák. Počkej. Může být. Můžem si tipnout. No jako? jasně, typuj. Podle mě to je Věra Špinarová. Aha. Vole, čeče. Musím si ještě. To je podle mě, to jsou vlasy vzadu Vlasy, no. a ucho. A tady je To mají zakloněnou ucho. hlavu, podle mě zakloněnou. Podle mě to je pravá tvář. Mně to připadá jako páteř. A ne. Jako záda holí. Ale to jsou ústa tam, to úplně vpravo. A jo, to je ústa. začátek pusy.
Jo, a že by to byla špinárka. No, mě to napadá, ne, vy. Tam má možná, tak řekni, tam no, má tak asi, řekni. jako nic nestratíme. Nestratíte nic, no to... Je Teď to už ono, vlastně tak už řekni vůbec ty, nic nestratíte. tak je to Kamil Emanuel Gott, ty vole, co mám říct? Tak řekni něco, že to je Karel. Já řeknu Věru Špinarovou. No. Tak Kuba, je to Věra Špinarová? Jo. Jo, ty vole! On tě chtěl udělat radost. Tak hele, tak vy teďka jste na řadě, vy? Janko, otvorte. 3E. 3E. Takže E3. E3. Jinak po Slovensku E3. No, To vypadá... Jo, já už to vím. No tak ty to neříkej, jo. Neříkat nahlas, neříkat nahlas. Nemůžeme to říct. Nemůžete, ne, neříkat to. Já možná zkusím jenom. Zkuste, Víš, zkuste. napadá tě? Depardieu. Že to je Depardieu. Depardieu? Herec Kubo. Depardieu, francouzský. Je to tak? Je to on. Věra Špinarová. Celá Věra Špinarová. To je špinárka, jak když vyšije. Takže, ano. Krásný Že finish. je, ano. Krásným Takže jak to finishem dopadlo? předběhli Petra Vondráčka s Leošem Petru, kteří skončili na 3. místě se 17 body. A kdo je předběhl? Předběhli je Jana Adámková a Jan Ďureje s 18 body. A dnes vítězí Mirek Šimůnek, Helena Langerová, 25 bodů. Hezky, gratulujem, ale to není všechno, jdete do finále, jdete si pro peníze. Jdeme na to, jdeme do finále. Tak, je to tady. Tak, kdo si půjde pro peníze, Mirek, tak Míro, pojď. na to. Míro, rychle zopakuju, dostaneš krabošku, vzadu se objeví sumy, já se zeptám, bereš-li, nebereš, ty řekneš jo nebo ne, máš 10 možností. Pojď sem trošku dozadu, Jo. malinko takhle, výborně, nevidíš? Ne, ale slyším, můžu to No to je povídat. potřeba, to musíš, to potřebuješ slyšet. Takže jsi připraven? Jo. Tak jdeme na to. První částka, bereš? Jo, to už bereš? je. Ne, ještě ne. Ještě ne, dobře, tak jedeme. Druhá možnost, bereš nebo nebereš? Taky nebereš, nebere. Třetí možnost, bereš nebo nebereš? Taky nebere, výborně, jdeme dál. Čtvrtá možnost, bereš nebo nebereš? Tu vezmem. Bereš. Jo. Tak se otoč se. Ty vole. To je přesně ono. Pojď se. Hezky. Tak gratuluju, hele, tak co s těma penězma uděláte? Co uděláme? Co je s penězma? My darujeme některé ze záchranných stanic sítě českých ochránců přírody. Výborně, hezky, hezky. Tak to se gratulujem, děkuji ještě jednou moc krát, děkuji vám všem. Mějte se krásně, ale pozor, ještě nekončíme, ty nám zaspíváš. věc. Jo, jestli? Jo, to tak si Petr Vondráček bude zpívat. Děkuji, mějte se krásně a vy zase za týden tady s náma v Kuně, co to je. Kuba Čmaňa, ale ještě Petr. a ještě Petr, jde na to. Well, it's one for the money, two for the show. Need to get ready now, go, but don't do. Table my blue suede shoe. We can do anything like all my blue suede shoe. They got knocking me down, tearing my face, slandering my name all over the place. Do everything that you want me to do, but honey, you're my shoes, but don't do. Table my blue suede shoe. We can do anything like home with my blue suede shoe. Well, you can't find my horse, tell my call, get my leg for my no boot Joe. Do anything that you wanna do, but honey, you're my shoes, but don't do. Table my blue suede shoe. We can do anything like home with my blue suede shoe. Well, it's a one for the money, two for the show. Need to get 20 now. Go, tap on my blue suede shoe. Well, you can do anything, but I don't my blue suede shoe. Well, go see that. Blue suede shoes. Blue suede shoes. Yeah. Blue suede shoes, baby. Blue suede. Well, you can do anything, but I don't my blue suede shoe. A král Elvis Presley. Děkujem.